Vánoce, miluju gospel a myslím, že Vánoce jsou hrozně moc o rodině a já jsem díky tomu, že jsem přišla do gospelu, získala strašně velkou rodinu a jsem hrozně ráda, že ty Vánoce budu moc prožívat s touhle bandou lidí a když má člověk prostě svůj nějaký smutek nebo splín, tak hudba určitě léčí a proto jsem strašně ráda, že na Vánoce budeme mít koncerty a budeme moc rozespívat a potěšit spoustu lidí. Kvůli gospelu nemusím trávit Vánoce v nákupáku, protože kvůli gospelu trávím Vánoce na koncertech. Tak gospel a Vánoce k sobě prostě pasujou tak krásně, že to je vlastně všechno o té lásce. Já vás zvu, protože my v tom gospelu předáváme tu lásku. Tak gospel a Vánoce, tak to je třeba tohle. Pro mě gospel je jako velká partí pro Vánoce. Le gospel, c'est une façon encore plus joyeuse et festive de fêter Noël tous ensemble. To znamená radost, to znamená spojení, to znamená rodina. A pokud nějaký člověk nemá rodinu tady, tak s námi můžete zpívat. Also, komm zu unserem Konzert. V 16.12. v kulturním domě Teplice se na vás těším taky já. Tak doražte.